začala první etapa rekonstrukce Mírové ulice. Pane starosto, dobrý den. Za námi započala dlouho očekávaná rekonstrukce Mírové ulice, i dlouho obávaná. Kde se začalo, jak se bude postupovat? Dobrý den. Spíš obávaná tato ulice bude. Ano, tak začala první etapa. Já tady musím hlavně říct několik věcí, protože lidi to zajímá. Vznikly nějaké debaty, nikdo nevěděl, co bude přesně. My jsme v podstatě taky nevěděli, jak firma začne, protože počasí tomu moc nenahrávalo teďka. Takže firma začala s první etapou, ta je od Zušky sem směrem ke kinu, kdy teda tahle ta ulice bude do té doby ještě průjezdná, i když začnou kopat kanalizaci a vodu, protože tady je široká silnice a kanalizace a voda je u chodníku a na druhé straně nejsou domy, takže tady se nedoskopává kompletně celá komunikace. Takže tady ta bude trvat asi tak do dubna, když to půjde všechno, do konce dubna, když to půjde všechno dobře. Následně teda přejdou od ulice Poštovní směrem k náměstí, kdy budou kopat teda od v podstatě od městského úřadu, od pošty, budou kopat směrem k náměstí. To bude trvat nejdýl až někdy do konce srpna a pak by měla nastoupit firma, která bude dělat chodníky a silnice. Já si myslím, že uvidíme, jak to bude rozkopáno tady po té první etapě, takže by měla být průjezdná furt tato ulice od nádraží dolů, takže to uleví aspoň částečně této dopravě. Chceme pokusit se zprovoznit aspoň částečně Poštovní ulici i, až to bude hotovo, ale my nevíme, jak to tam bude rozkopáno v té křižovatce u Poštovní ulice, jakoby u Poštovní ulice a Mírová, takže to nevíme. Tam máme problém pořád s plynem ještě, který ještě není přeložen, takže to v podstatě nemůžeme doasfaltovat kompletně celý. Můžeme to maximálně zaházet nějakou drtí nebo štěrkem a zprůjeznit. Následně teda, až to bude hotový, a tak do té doby, než do konce srpna ještě ty lidi budou moct v podstatě přijíždět, co tam bydejí ty rezidenti, z obou stran se vždycky dostanou. Ty rezidenti, je to zásobování, se v podstatě dostane buď z jedné strany nebo z druhé strany, protože oni to kopou vždycky po 3 metrech a hned to zasypávají. Nebo po 6 metrech, po 3 metrech denně a hned to zasypávají, takže tam se jakoby dá dojet. Následně teda nejhorší bude ta etapa od toho někdy toho srpna do Vánoc, když to bude všechno dobře. To bude opravdu komunikace celá rozkopaná i s chodníkama, protože přijdou firmy z bagry a budou to celý to vyhrabou, celý to podloží. My tam chceme teda udělat to na 3 etapy, to plánujeme, takže aby byla furt aspoň částečně vždycky část té ulice přístupná lidem. Tak uvidíme, jak tohle dopadne. Doufám, že se to stihne do prosince. To je ten termín jako dobrý. Když bude špatný termín, tak to bude až dubnu, protože asfaltovny nefungují od prosince do dubna. Takže nelze vyasfaltovat silnici. Ale já pořád doufám, že se to stihne do toho prosince. Zároveň potom ještě přijde další etapa, o který se moc nemluví, to je ta přeložka toho plynu tady v ulici Malá a Poštovní, která se bude dodělávat, až se zprovozní Mírová ulice. A následně se ještě musí dodělat kanalizace v části ulice Malá a kvůli napojení z ulice Mírová a Poštovní. Zde teda máme nějaký konflikt s policií a s Českou Lípou, protože oni chtějí zprovoznit obousměrně ulici Mírovou, ale v tu chvíli nelze provádět zásobování, když bude obousměrně ulice Mírová. Oni něco povídají o tom, že budou moct stát na chodníku, ale zákon neříká, že může zásobování stát na chodníku a hlavně tam bude udělaný obrubníky už nový a nový chodníky, takže nebude tolerováno nějaké stání, jako teďka, že stojí na půlce, si tam prostě stojí obchodníci, dokonce od vietnamských obchodníků si tam přijíždí celá Avie, takže tam musíme poslat i minulou městskou policii, jak tohle to vyřeší, ale tohle to už nebude tolerováno, protože ty obrubníky za prvý budou vysoký, myslím, že 13 cm do vejšky, takže by akorát omlátili, takže už nebude povoleno stání takhle, jak se tam stojí teďka. Bude tam i zákazová značka a bude se to důsledně dodržovat. Já bych se vrátila k období od srpna do prosince. Dostali jsme dotazy ohledně věcí na topení, dřevo, uhlí, které je potřeba na Mírovku zavést, protože se tam i bydlí. To znamená, že všichni ti, kteří to potřebují, se musí dozásobit do toho srpna. Ta Mírová ulice potom nebude už průjezdná. No já bych doporučil, aby se zásobili do srpna. Potom já nedokážu odhadnout, jak se bude kopat, nebude se kopat. No, jaký může stát, že tam vykopeme ohradní zdi nějakého starého domu a skončí to jako v Jablonném, kde to zastavili na 2 roky tu stavbu. Jakoby. Ale ta ulice by měla být průjezdná částečně pořád, ale může se stát, že v tom období, kdyby se to chtěli dovíst, tak to tam může být rozkopáno a nedostanou se. Takže já bych doporučoval všem občanům, co tam bydlí, aby si prostě to uhlí a tohle to dodělali do konce srpna, dokud ještě je čas, a potom už se nespolíhali na to, že to bude vycházet přesně, jak oni potřebují. Další věc jsou obchody, protože v té době se už samozřejmě budou nakupovat dárky na Vánoce. Je tam spoustu obchodů, které nejsou jenom s potravinami, ale jsou i pro tyhle účely, nebo je možné v nich nakoupit i dárky na Vánoce. Budou tedy přístupné pro pěší nebo vždycky jenom občas? No, my se budeme snažit, aby se aspoň jeden chodník byl k té poště směrem přístupný pořád.
ale opravdu to nedokážu zaručit, protože já vůbec nevím, co se nachází pod tou komunikací a chodníky, protože tady nás poštovní omezila jedna plynová trubka v podstatě a zastavila stavbu pomalu na rok, jakoby, protože to trvá půl roku. Ještě ani nemají povolení na tu přeložku, zatím město podepisovalo povolení a to je 6 měsíců, takže já vůbec tohle to nedokážu odhadnout. To opravdu říkám na rovinu, že to nedokážu odhadnout. Budem se snažit, aby chodník byl, průchozí tam až k poště, protože vím, že pošta bude hodně jakoby vytížená v té době, ale nemůžeme nic slibovat. Jak to bude s parkováním v malé ulici? Už tady proběhl zákaz, ten byl následně zrušen, teď se pořád v malé ulici parkuje. Jak dlouho to vydrží? Takhle, zákaz, to se spletla firma, rozvezli tady ty zákazové značky, já jsem na to nevěřícně koukal, najednou jsem zjistil, že to dal někdo i na Facebook od nás města, pak jsme to řešili hnedka asi za dva dny a zjistilo se, že se opravdu spletli, třeba byl u těch jednání a viděl jsem, že tady to bude až do dubna, že to není ještě platný, tak se spletli, otočili etapy poslední za první si protočili. Ulici malá, nebude parkování možné, parkovat se bude možné teda potom na tom, jak byla bývalá radnice, a nyní tady se bude moct parkovat na těch odstavných plochách tady v ulici Mlínská. To by se mělo stihnout do té doby. Takže bude uzavřena. Dokdy? Do konce dubna by měla být hotová ulice Mlínská, opravená, a bude to, mělo by to vycházet přesně v podstatě tady to. Záleží teda, jak přijdou asfaltovny, ale myslím si, že asfaltovnu jsme objednali okamžitě, aby přišla hnedka, jak rozjedou asfalt někdy na začátku dubna.